Posloucháte studio Kali svobodného rádia, posloucháte pořad Politický islám. Minulý druhý díl páté části politického islámu jsme ukončili třetí kapitolou začátky učení z knihy Dvouhodinový Korán. V dnešním třetím dílu páté části politického islámu budeme pokračovat kapitolou čtvrtou Veřejné učení. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Kapitola 4. Veřejné učení Korán 3.32 Rci, poslouchejte Aláha a posla jeho. Jestliže se obrátíte zády, Aláh věru nemá rád káfiry. Spory pokračovaly. Korán je plný odsuzování obyvatel Meky, kteří se přeli s Mohamedem. Korán 25.32 A říkají ti, kdo nevěří, kdyby mu byl seslán Korán v jednom celku, uvěřili bychom a sesíláme jej takto, abychom tím posílili srdce tvé a předčítáme jej z péčí největší. 25.33 A neuvedou ti nevěřící podobenství žádné, aniž bychom ti k němu přinesli odpověď pravdivou a výklad nejlepší. Ti, kteří schromážděni budou s tvářemi k peklu obrácenými, ti místa nejhorší mít budou, a nejdále z cesty sejdou. 18.56 A vysíláme posly své jen jako hlasatele zvěsti radostné a jako varovatele. Avšak káfiři se hádají, užívající falešnosti, aby jí pravdu vyvrátili, a přijímají s posměchem znameníma i to, před čím varování jsou. A kdo nespravedlivější je než ten, jenž při zmínce o znameních pána svého se od nich odvrací a zapomíná na to, co ruce jako předtím konali. A srdce jejich jsme pokryli clonou, aby mu nerozuměli, a uši jejich jsme ucpali hluchotou. A i kdyby si je k cestě správné vyzval, přeci nikdy následovat nebudou. Obyvatelé Meky považovali Mohameda za blázna a vysmívali se mu. Korán 37.12 Bavěru ty, rozumí se Mohamede, divíš se zatímco oni, to jest obyvatelé Meky, se posmívají a když napomenutí je jim dáno, na ně nepamatují a když znamení spatří, žerty si z něho dělají a říkají – Tohle není, leč kouzlo zjevné, což pak, až zemřeme a prachem a kostmi se staneme, v skutku zkříšení budeme i naši předkové dávní. 37. 34 A takovým způsobem my jednat budeme s hříšníky, kteří, když řečeno jim bylo, že není božstva kromě Aláha, spěšněli a řekli, Kvůli básníku bláznivému bychom božstva svá opustiti měli. 37, 37. Naopak on, tedy Mohamed, pravdu přinesl a potvrdil pravdivost poslů dřívějších. A vy jistě trest bolestný ochutnáte a pouze za to, co spáchali jste, odměnu dostanete, kromě služebníků Aláhových upřímných těm dostane se přídělu známého, ovoce v hojnosti a místa čestného, v zahradách rajských slastí ležeti budou proti sobě na lůžkách. Kolovat mezi nimi budou číše čirého nápoje jasného, jehož rozkoší propíjící je, v něm opojnosti není a nebudou jim zmoženi. Vedle nich budou dívky zrak klopící, okaté, jako by to perly byly skryté. A přiblíží se k sobě navzájem, a budete se vyptávat jeden druhého, a řekne jeden z nich: Měl jsem přítele dobrého, již říkával: Patříš také mezi ty, kdo za pravdivé prohlašují varování, že až zemřeme a staneme se prachem a kostmi, i před soud budeme postaveni. 37.54 A řekne, Nechcete se tam z podívat? A sám vzhůru hůru pohlédne a spatří přítel svého uprostřed pekla stát a zavolá na ně. Při Aláhovi, málem si mě zahubil a kdyby nebylo dobrodění pána mého, také bych mezi předvedenými byl. I. 183 Mohamed dál kázal slávu Aláha a zavrhoval náboženství kurajšovců. Říkal jim, že jejich způsob života je špatný a jejich předkové schoří v pekle. Proklínal jejich bohy, znevažoval jejich náboženství a rozděloval komunitu tak, že štval členy kmene proti sobě navzájem. Kurajšovcům to připadalo nesnesitelné. Za všech okolností se snažili být tolerantní. Korán 21.107 a neposlali jsme těleč jako znamení milosrdenství pro lidstvo a veškeré. Rci, bylo mi vnuknuto jenom, že božstvem vaším je Aláh jediný. Odevzdáte se tedy do jeho vůle? A jestliže se odvrátí tedy Rci, já varoval vás bez rozdílu a věru nevím, je-li blízko či daleko to, co vám bylo slíbeno. A Alá zná dobře to, co veřejně hovoříte, i to, co skrýváte. Nevím, zda to snad není pouze pokušení pro vás a dopřání vám užívat na určitou chvíli. Rci, pane můj, rozhodni podle pravdy. Pán náš je milosrdný a u něho budiš vyžadována pomoc proti tomu, co lživě mu připisujete. Mohamed nadále mluvil o Aláhovi a o Koránu. Korán mnohokrát odkazuje sám na sebe a předkládá důkazy o své pravdě. Korán 67:16 Jste si jisti tím, že ten, kdo na nebydlí, tedy Aláh, vás nedá pohltit zemí? Hle, ona se již chvílí. Jste si jistí tím, že ten, kdo na nebi sídlí, na vás nepošle vychřici plnou kamení? Pak poznáte, co znamená mé varování. Již ti, kdo před nimi byli, posly za lháře prohlásili. A jaká byla má nevole? 67.19 Což neviděli ptactvo nad sebou, jak křídla roztahuje a skládá? Nikdo krom Aláha milosrdného je nedrží, a on jasně všechny věci zří. 67.20 A kdo je ten, jež pro vás vojskem je, aby vám pomohl, leda Aláh milosrdný? Však káfiří jsou jen zaslepení. A kdo je ten, jenž obživu vaší vám uštědří, jestliže on štědrost svou zadrží? Však naopak oni se trvalí ve spůrnosti a odmítání. Což ten, jenž klopítá, padaje na tvář svou, je veden lépe než ten, kdo vzpřímeně po stezce přímé kráčí. 67. .1. Buď ten, v jehož rukou je království, a jenž všemocný je nad každou věcí, jenž stvořil smrt i život, aby vyzkoušel, kdo z vás bude v skutcích nejlepší. A on mocný je i odpouštějící, jenž stvořil sedm nebest ve vrstvách. A spatříš ve stvoření Aláha milosrdného nesouměrnost žádnou. Pozvedni jen zrak svůj, zda uvidíš trhlinu nějakou. A potom obrať svůj zrak ještě dvakrát, a pohled tvůj se k tobě navrátí ponížen a vyčerpán námahou marnou. Zde jsou další odkazy z Koránu zmiňující Korán. Poznámka První verš většiny kapitol v Koránu obsahuje taková slova jako há mím. Nikdo nezná jejich význam nebo smysl. Korán 44.1 Há při písmu zřetelném. 44.3. Věru seslali jsme, abychom byli varovali, v noci požehnané, v níž jsou rozdělována všechna zjevení moudrá podle rozkazu od nás vycházejícího. A my věruj jsme těmi, kdo posly vysílají jako milosrdenství od Pána tvého a on slyšící je vševědoucí. Korán opakovaně říká, že arabština je opravdový jazyk Aláhův. Korán 20.112 A kdo zbožné skutky činil a přitom věřící byl, ten nemusí se obávat ani křivdy, ani poškození. A takto jsme seslali v podobě Koránu arabského a vyjádřili jsme v něm výstěhu, snad stanou se bohabojnými, či přinese jim nové připomenutí. Nech povýšen je Aláh, vládce a pravda. Nepospíchej s Koránem, dříve než bude ti ukončeno celé jeho vnuknutí, arci. Pane můj, rozmnož mi vědění. 26.192 a tato kniha je v skutku pána lidstva seslání a sestoupil duch spolehlivý, to jest Gabriel, a s ním srdce tvé, to jest Mohamedovo, by s varovatelem byl jedním. A je ve zřetelném jazyce arabském sesláno a je věru v písmech starých obsaženo, což není pro ně znamením, že znají je dítek Izraele učenci. A i kdybychom je byli seslali některému cizinci, rozumí se arabského původu, a byl by jim přednášen, ani tehdy by nebyli věřící. Mohamed dále objasňuje, že ti, kdo nevěří slovům Aláhovým, zažijí násilnou a bolestnou věčnost. Korán 76.4 pro káfiry jsme pak řetězy, okovy a plamen šlehající připravili. 76.5 Zatímco zbožní popíjet z poháru budou, v němž kafr je přimíšen, z pramene z něhož služebníci Aláhovi pijí jen a v hojnosti tejskajícím ven. A oni důsledně své přísliby plnili a obávali se dne, jehož zlo se rozletí široce, a krmili jídlem přes lásku svou k němu chuďasa, syrotka i zajatce. My krmíme vás z lásky k Aláhovi a nechceme od vás ani odměny, ani díku velkého, my obáváme se od pána svého dne mračného, pohrom plného. 76.11 Avšak Aláh je ochránil před zlem dne toho a zahrnul je jasem, a radostí a odměnil je za to, co vytrpěli, za hradou rajskou a oděvy z hedvábí, tam na poduškách odpočívat budou a nespatří tam ani slunce žár, ani mráz spalující a blízko nad nimi budou stromů stíny a nízko budou se sklánět plody vysící a mezi nimi kolovat budou nádoby stříbrné a poháry křišťálové z křišťálu stříbrného mírou vhodnou naplněné. Napájeni budou z číší, v nich zázvor je přimíchán z pramene rajského, jenž salsabil je nazýván. Mezi nimi obcházet budou chlapci mládí věčného, při pohledu na ně by smyslil, že jsou to perly rozsypané. A když tam pohlédneš, uzříš slasti rozličné a panství rozlehlé. Oděni budou do šatů z atlasu zeleného a z brokátu a ozdobení budou náramky stříbrnými a pán jejich napájet je bude nápojem čirým. Toto vše věruje vám dáno za odměnu a z vděčnosti za vaše úsilí. 76.23 Zajisté jsme ti seslali Korán sesláním, vytrvej tedy do rusudku pána svého, tedy Aláha, a neposlouchej mezi nimi toho, kdo hříšníkem je či nevěřícím. Jménem pána svého zajíta a za a vzpomínej i v části noci. A před ním na zem padej a za noci dlouho jeho slávu pěj. 76.27 Ti, kdo šmilují, tento svět pomýví, nedbají na den obtížný, jež mají před sebou. My jsme je stvořili a jejich údy posílili a kdybychom chtěli, vystřídali bychom vás vám podobnými snadnou výměnou. Toto je věru připomenutí a kdo si přeje, ať k pánu svému nastoupí, však přáci toho nebudete, pokud Aláh tak nebude chtít. A Alách věruje vševědoucí, moudrý, koho chce, do milosti své uvádí, zatímco pro nespravedlivé trest připravil bolestný. Meka byla malé město, konala se tam schromáždění, co udělat s Mohamedem. Korán 43.79 Že zosnovali nějakou lest, však my také proti ním zosnujeme léčku. Či se domnívají, že neslyšíme tajemství jejich i skryté rozhovory? Věru, že ano, a vyslanci naši to u nich zapisují. 38.1. Sát. Při Koránu, obsahujícím připomenutí. Bavěru káfiři v marnivosti a odporu se trvávají. Kolik pokolení před nimi jsme již zahubili? Volali sice o pomoc, avšak nezbyl jim čas k uniknutí. 38.4 Diví se káfiři, že k ním přišel varovatel z jejich řad zešlý a říká Tohle je kouzelník a lhář prolhaný, což neučinil zvíce božstev Aláha jediného. To věru je věc podivná. A vzdálili se velmoži, Rozumí se vůcové opozice proti Mohamedovi Mekce? Z nichž a řekli: Jděte a při božstvech svých vytrvejte. Vždyť to věru je věc vyžadovaná. O ničem takovém jsme neslyšeli v náboženství předešlém a není to nic než výmysl jejich. 38.8. Právě jemu tedy Mohamedovi. Mezi námi všemi by mělo být připomenutí sesláno. Ba oni o připomenutí mém jsou na pochybách, ba ještě neokusili trestu mého. Což oni vlastní pokladnice milosedenství pána tvého, mocného a dárce? Či náleží jim království nebes a země a toho, co mezi nimi je? Nech tedy vystoupí po nebeských provazech z hůru. Vojsko každé, tedy Mohamedovi oponenti, tam poraženo bude, byť mělo spojence. Další spory s obyvateli Meky. I 188-189. Jeden z kurajšovců řekl, pokud zastupuješ jediného pravého boha a mluvíš jeho jménem, tak by snad tvůj Alách mohl pro nás něco udělat. Tato země je vyprahlá. Ať tvůj Alách sešle k metce řeku. Žijeme stísněni s horami za zády. Ať tvůj Alách udělá trochu místa tak, že hory odsune. Ti nejlepší z nás jsou mrtví. Nech je tvůj Aláh přivede zpět k životu a zejména, ať přivede zpět nejlepšího vůdce našeho kmene, Kusaje. Zeptáme se Kusaje, zda mluvíš pravdu, či ne. I. 189 Mohamed odvětil, že byl seslán jako posel a ne, aby dělal takovou práci. Mohou jeho sdělení buď přijmout nebo odmítnout a být vystaveni následné ztrátě. Poté jeden z nich řekl, když nevyužiješ svého Aláha, aby s nám pomohl, pak ať tvůj Aláh pomůže tobě. Ať sešle anděla, který potvrdí tvou pravost a dokáže nám, že se mílíme. Když už tu anděl bude, ať tě učiní bohatým. Pak poznáme, že zastupuješ Aláha a my se mílíme. Kurajšovci chtěli jako důkaz zázraky. Korán 15.4 Nezahubili jsme žádné město, aniž se mu dostalo písma známého a žádný národ nemůže způsobit uspíšení ani oddálení termínu svého. Říkají, ty, tedy Mohamede, jemuž připomenutí bylo sesláno, Věruj si, džinem posedlí. Proč pak k nám nepřivedeš anděli, pravdu mluvíš-li? 15.8. My anděli jen k vykonání rozhodnutí se síláme a potom nebudou káfiři k těm, jimž odklad je dán, patřit. My za jisté připomenutí jsme seslali a dobře je umíme ochránit. Již před tebou jsme k stranám dávným posly poslali, však nepřišel k ním posel žádný, aby se mu neposmívali. Tak k tomu razíme cestu do srdce hříšníků. A neuvěří v něj, i když se už naplnil obvyklý osud předchozích. A i kdybychom jim bránu nebeskou otevřeli a oni stoupali by k ní, přece by říkali, zraky naše byly opity, nebo spíš jsme lidé očarovaní. I 189 Mohamed zázraky nedělal, protože to nebylo úkolem, který mu Aláh uložil. I 189 Oni poté řekli, co pak tvůj pán nevěděl, že se tě zeptáme na tyto otázky? V tom případě tě tvůj pán mohl vybavit lepšími odpověďmi. A mohl ti poradit, co nám povědět, když ti neuvěříme. Doneslo se k nám, že ten Korán máš od muže z jiného města, který se jmenuje Al-Rahman. My v Al-Rahmana nevěříme. Naše svědomí je čisté. Buď to tě musíme zničit, nebo ty musí zničit nás. Přiveď své anděly a my uvěříme jim. Korán 26.204 Budou si pak ještě přát trestu našeho uspíšení, což nevidíš, že dáváme jim ještě několik let tohoto světa užívání, že potom dostaví se to, co jsme jim slibovali, a že nebude jim platno nic z toho, co si užívali? Každé město jsme znezahubili, aniž jsme mu varovatele dali jako připomenutí, a věru jsme žádnou křivdu nespáchali. 26.210. A nesestoupili s Koránem žádní satani, nepím to nepřísluší a nejsou toho schopni ani, vždyť zabráněno jim bylo u nebeského trůnu v naslouchání. A spolu s Aláhem žádné jiné božstvo nevzývej, aby se nebyl z potrestaných a varuj nejbližší své z příbuzných. 26.215 a rozprostří křídla svá nad těmi, kdož následují tě zvěřících. A jestliže tě neuposlechnou, tedy rci. Já nejsem za to, co činíte odpovědný. A na mocného a slitovného se spolehni, když tě vidí, když k modlitbě se zvedáš a jak mezi klanícími se chováš, vždyť on slyšící je i vědoucí. I-191. Mohamed chodíval ke Kábě a vyprávěl Mekáncům, jaké strašné tresty Aláh v průběhu dějin seslal na jiné lidi, kteří nevěřili svým prorokům. To bylo nyní jedno z jeho stálých témat. Aláh zničil vám podobné, kteří neposlouchali muže jako já. Korán 36.1 Já, syn, při Koránu moudrém, ty v skutku s vyslancům jedním, po se přímej jdoucím, mocným a slitovným seslaném, aby svaroval lid, jehož otcové varování nebyly, takže jsou lhostejní. 36.7 A uskutečnil se již rozsudek náš nad většinou z nich, však nevěří oni a vložili jsme naší jejich řetězy až k bradám sahající, takže hlavy zvednuty mají a před ně i za něj jsme přehradu umístili a přikryli jsme je, takže nevidí. A je pro ně jedno, zda varuješ je či nikoliv, bez tak neuvěří. Varovat můžeš jenom ty, kdož připomenutí následují a Aláha milosrdného se kvůli nepoznanému bojí, Těm oznam zvěst radostnou a odpuštění a odměně hojné. A jsme to my, kdo mrtvé oživujeme, a to, co dříve učinili, i to, co po nich zbude, zapisujeme. A každou věc jsme spočítali v hlavní knize zjevné. Podle Koránu byla stará arabská města zničena, protože nevěřila svému prorokovi. Korán, 26.141. A také Thamúdovci, to znamená lidé ze zničeného nabadejského města poblíž Medíny, posly zalháře prohlásili, když bratr jejich sálich jim říkal, což nebudete boha bojní, vždyť já posel spolehlivý jsem k vám vyslaný. Aláha se bojte a mě poslouchejte. Nežádám na vás odměnu žádnou, vždyť odměnit mě pánu lidstva přísluší. Myslíte, že ponechání budete v tom, co zde máte, v bezpečí mezi prameny a zahradami, polnostmi a s vysícími trsy palmami a že nadále budete vytesávat obydlí v horách domýšlivě? Aláha se bojte a mě poslouchejte. Neposlouchejte přestupníků nařízení, řízení, kteří na zemi šíří pohoršení a o nápravu se nestarají. 27.45 A poslali jsme již k tamůdovcům bratra jejich sáliha, aby jim řekl Uctívejte Aláha. A hle, tehdy rozdělili se na skupiny dvě, jež spolu byli rozhádáni, pravil sálich. Lidé můj, proč chcete uspíšit příchod zlého před dobrým? Kdyby jste Aláha o odpuštění prosili, snad dostalo by se vám slitování. 27.47 Odpověděli Ve věždbě ptáků jsme viděli špatné znamení o tobě a těch, kdož s tebou jsou. Řekl Sálich Pták osudu vašeho je u Aláha, a vy jste lid, jež zkouškám vystaven má býti. 27.48 A bylo v tom městě devět lidí, kteří šířili pohoršení na zemi a nechtěli se polepšit. I pravili. Přísahejme si vzájemně při Aláhovi, že v noci napadneme jej, to je zcáliha, i jeho rodinu. A potom řekneme jeho mstiteli – Svědky záhuby jeho rodiny jsme nebyli a my v skutku jsme pravdomluvní. A strojili úklady, ale také my jsme lest připravili, aniž o tom měli tušení. A pohleď, jaký byl konec jejich úkladů. Zahubili jsme je i s lidem jejich vším. A to zde jsou obydlí jejich spustošená za to, že nespravedliví byli a věruje v tom znamení lidem vědoucím. A jen ty jsme zachránili, kdož uvěřili a boha bojní byli. Mekánský Korán přepracovává židovské příběhy v Mohamedův v prospěch. Tady jsou příběhy o židovském králi Davidovi. Korán 38.17 Snášej neochvějně to, co říkají, a vzpomeň si na služebníka našeho Davida, silou vládnoucího, jež stále činil pokání a jak podmanili jsme mu hory, aby spolu s ním pěli slávu Aláhovu za večera i za svítání a také ptactvo kol něho se schromažďující a všichni se k Aláhovi kajícně obracení. A jeho království jsme upevnili a moudrost a obratnost v souzení jsme mu dali. 38, 21. Dostalo se zvěsti o těch dvou ve sporu, když do paláce vstoupili. Když vstoupili k Davidovi, zalekl se jich. I pravili. Neboj se, my dva jsme ve sporu a jeden z nás učinil příkoří druhému. Rozsuď mezi námi podle pravdy a nebuď stranický, nýbež uveď nás na stezku rovnou. Toto je můj bratr a 99 ovcí má zatímco mě patří jen jediná. I řekl, svěř mi ji. A přemohl mě v půdce slovní oni. 3824. Odvětil David. On v skutku ti ukřivdil, žádaje je ovci tvou, aby ke svým ji připojil. A zajisté většina společníků se zájemně podvádí, kromě těch, kdož uvěřili, a zbožné skutky konaly, však takových málo je. A dovtípil se David, že jsme jej pouze zkoušeli, a poprosil pána svého oslitování, a pak padl klaně se a čině pokání. 38.25 A odpustili jsme mu to, a on má u nás věru místo blízké a překrásné přebývání. Davide, my učinili jsme tebe zástupcem na zemi, rozsuzuj tedy mezi lidmi podle pravdy. Nenásleduj vášně své, jež by tě svedli z cesty Aláhovi. Vždyť věru ty, kdož z cesty Aláhovi sejdou, trest strašný čeká za to, že zapomněli na den zúčtování. Noé je považován za islámského proroka. Korán 71.1. 1. Věruj, jsme poslali Noema k lidu jeho s rozkazem. Varuj lid svůj, dříve než postihne její trest bolestný. I pravil Noe. Lidé můj, jsem vyslán k vám jako varovatel zjevný, abyste Aláha uctívali. Boha bojní byli a mě poslouchali. On odpustí vám vaše viny, a dávám odklad až do lhůty určené. Však až lhůta Aláhova přijde, odložena nebude, kež byste to znali. 71.5. A zvolal: Pane můj, vyzýval jsem lid svůj nocí i dnem, mé kázání však rozmnožilo jejich odpor jen. A kdykoliv jsem je vyzýval, aby si mohl odpustit, tu prsty si do uší stekali. Do šatů svých se halili, zatvrdili se a chovali se hrdopišně. Potom jsem jim kázal zcela veřejně, pak jsem vystoupil otevřeně a jednal s nimi i skrytě a tajně a pravil jsem jim: Proste pána svého za odpuštění, vždyť on věruje odpouštějící. On sešle na vás nebe deštěm hojným a rozmnoží vám majetky i syny a připraví pro vás zahrady a řeky co je vám, že nedoufáte ve velkomyslnost Aláhu? On přece stvořil vás v postupných formách. 71.15 Což nevidíte, jak Aláh stvořil sedm nebes ve vrstvách a umístil mezi nimi měsíc jako světlo a slunce učinil pochodní? Aláh dal vám vyrůst ze země jako rostlinám, potom vás do ní vrátí a posléze vás z ní vyvede z nenadání. A Allah zemi jako koberce rozprostřel vám, abyste cestami širokými chodili po ní. I pravilno je dále. Pane můj, oni mě neuposlechli a následovali toho, jehož majetek a děti jen zkázu jeho zvětšili. 71. 22 a nesmírný úklad proti mě připravili a zvolali. Neopouštějte božstva svá, neopouštějte vada ani suvá, ani jak hůta a já ajkva a nasra, to jsou jména semických bohů. A věru oni mnohým zbloudit dali a nerozmnožuj nespravedlivým ničeho leda jejich bloudění. Pro hříchy své pak byli utopeni a do ohně pekelného vrženi a nenalezli pro sebe mimo Aláha žádné pomocníky. 71.26 A pravil Noé Pane můj, neponechávej na zemi žádného obyvatele z káfirů, vždyť ponechášli je. Oni dají zbloudit služebníkům tvým, a nezrodí nic, než zase zarputilé káfiry a hříšníky. Pane můj, odpust mi a rodičům mým i těm, kdož jako věřící do mého domu vstoupili, a také věřícím mužům a ženám. A nerozmnožuj nespravedlivým nic, leda záhubu jejich. Tady jsou další odkazy týkající se Židů. Korán. 38.41 Vzpomeňte služebníka našeho Jóba, když volal k pánu svému. Satan se mě dotkl strádáním a mukami. My jsme mu řekli, dupni nohou svou a objeví se voda pro koupel chladivou i pro napití. A dali jsme mu zpět jeho rodinu a s nimi ještě tolik milosrdenství svého, a jako připomenutí těm, kdož nadání jsou rozmyslem. A vezmi do ruky metlu a udeří ji a nehřeš. A zhledali jsme jej trpělivým, služebník byl on výtečným, stále kajícným. 38.45 A vzpomeň také služebníků našich Abraháma, Izáka a Jakuba, lidí dobrotivých a prozíravých, jež jsme věru očistili myšlenkou čistou příbytku věčného připomínkou. Jsou oni u nás ti nejlepší z vyvolených. 38, 48 A vzpomeňtež Ismaele, Elíši a Dhul Kifla, to jest Ezechiel, kteří všichni jsou z nejlepších. 38, 49 Toto je připomenutí. A bobhabojní v skutku překrásné místo pobytu budou míti, zahrady Edenu s branami plně vždy otevřenými, v nich odpočívajíce budou si žádat ovoce hojnost i pití a u nich budou dívky se zraky sklopenými stejného věku s nimi. Hle, toto je ono, co vám bylo slíbeno pro den zúčtování. A toto zajisté je náš příděl, jenž nebude znát nikdy vyčerpání. Abraham Korán 37.83 K jeho přívržencům také Abraham náležel, když k pánu svému se srdcem čistým přišel a otci svému a lidu svému pravil. Co to uctíváte? Což falešná božstva místo Aláha si žádáte? A co o pánu lidstva soudíte? 37.88 A pohled svůj ke hvězdám upřel a zvolal. Věruj, jsem ochořel. Vysvětlivka Součástí uctívaného Abrahamova lidu byly hvězdy. I odvrátili se od něho zádamu ukazujíce. Abraham pak vnikl k božstvům jejich a řekl, cože nejíte a co je s vámi, že nemluvíte? A vrhl se na ně, zasazuje jim úder pravicí. 37, 94. Však přiblížili se k němu lidé běžící i otázal se, chcete uctívat, co sami jste vytesali, zatímco je to Aláh, jež stvořil vás i to, co jste udělali? i zvolali. Postavte pro něj hranici a vhoďte jej v oheň hořící. Tak tomu chtěli úklad na však poníženými jsme je učinili. I pravil Abraham, k pánu svému půjdu, aby mě správně řídil. Pane, dejš mi syna, jenž patřit bude mezi bezúhoné. A oznámili jsme mu radostnou zvěst, o chlapci povahy mírné. 37. 102. A když, to jest Izmael, dospěl do věku, kdy s otcem se mohl podílet na úsilí, řekl Abraham. Synáčku, viděl jsem ve snu, že tě mám obětovat, uvaž a řekni, jaké mínění máš. I odvětil. Od čemůj? Učiň, co ti bylo poručeno, a bude-li chtít, mě věru neochvějně shledáš. 37. 103. A když se oba do vůle Aláhovi odevzdali a on položil ho, to je z Izmaela, čelem k zemi, zvolali jsme na ně. Abraháme, věruj si již prokázal, že vidění si zapravdu měl. A takto ty, kdož dobré činí, odměňujeme. Vždyť byla to jen zjevná zkouška. A velkou obětí, rozumí se Beranem, jsme syna jeho vykoupili a u posledních jsme mu požehnali. 37. 109. Mír budíš s Abrahamem. Tak to odměňujeme dobrokonající, vždyť on byl služebníkem náš věřící. 37. 112 a oznámili jsme mu radostnou zvěst o Izákovi, jenž prorok byl k bezúhonům patřící. Pak požehnali jsme jemu i Izákovi a mezi jejich potomky, to je z Židy, jsou někteří, kdož dobro konají, však jiní sami na sobě křivdu zjevnou páchají. Příběh Mojžíše Korán 29 dostalo se ti zprávy o Mojžíšovi. Hle, oheň spatřil a rodině své pravil. Zastavte se, já postřehl jsem oheň nějaký, možná, že vám z něho oharek přinesu, nebo u něho správnou cestu naleznu. 20.11. A když přišel k ohni, ozval se. Mojžíši, já vpravdě jsem tvůj pán, Zuj si opánky své, neboť v posvátném údolí tuváj si. A já jsem si tě vyvolil, proto slyš, co vnuknu to ti bude. Já v jsem Aláh a není božstva kromě mě. Uctívej mne, tedy a modlitbu konej, a mne vzpomínej. Hodina, den zúčtování, věru se blíží a mám co dělat, abych skryl aby každá duše byla odměněna za úsilí svoje. Kéště neodvrátí od myšlenky na ni ten, kdo v ní nevěří a vášeň svou následuje, jinak zahyneš. 20.17. Co to máš ve své pravici, můj žíši? Odpověděl, to je moje hůl. Opírám se oni? a srážím z ní listí pro ovce své, mám pro ní i jiné použití. I Alách mu pravil, hodí na zem, můj žíši. A hodil ji, a hle, stal se z ní had plazící, pravil Alách: vezmi ji a neboj se, my vrátíme ji do podoby původní. Nyní přitlač ruku svou k boku a až ji sejmeš, bude bílá, to je postižená leprou, ale nepoškozená. A toto další je znamení. Abychom ti pak z našich velkých znamení ukázali některá, odeber se k faraónovi, jenž spůrně si počíná. 20. 25. I řekl můj Žíž, pane, mou hruď mi rozevři a mé dílo mi usnadni, a uzel na mém jazyku uvolni, aby porozuměli mé řeči. A dej mi z rodiny mé pomocníka, Árona, mého bratra a podpoř jim mou sílu a učin společníkem v mém úkolu, abychom mohli tebe často slaviti a hojně tě vzpomínat. Vždyť věru nad námi si jasno zříví. I pravil Aláh, vyslyšena je prozba tvá, Mojžíši. A již jednou jsme ti prokázali jiné dobrodění, když jsme vnukli matce tvé toto vnuknutí. Do truhly jej vlož a do moře jej vhoď a nechť moře jej na břeh vyvrhne a tehdy se ho nepřítel můj i jeho ujme. A já jsem na tebe svou lásku vehl, aby s před mýma očima vyrostl. 20. 46 pravil Alách, Nebojte se, vždyť já s vámi jsem a slyším i vidím. Jděte k němu a řekněte. My v pravě poslové jsme pána tvého, propust s námi dítka Izraele a nemuče. Přišli jsme k tobě s pána tvého znamením a mír tomu, jenž jde za správným vedením. A bylo nám vnuknuto, že potrestán bude ten, kdo za lháře nás prohlásí a zády se obrátí. 20:49. I otázal se faraón, A kdo je ten váš pán, Mojžíši? 20:50. Odpověděl, Náš pán je ten, jenž každé věci podobu jí dal a pak po správné cestě jí vedl. 20.77 A vnukli jsme Mojžíšovi. Vydej se za noci na cestu se služebníky mými a proraz jim cestu suchou v moři a stíhání se neboj a strach neměj. A stíhal jej faraon vojsky svými a pokryto je moře tím, čím je pokryto. A takto faraon lid svůj v bloudění zavedl a po cestě správné jej nevedl. 2080. Dítky Izraele, zachránili jsme vás před nepřítelem vaším a uzavřeli jsme s vámi úmluvu na pravém úbočí hory Sinaje a seslali jsme vám manu a křepelky. Jeste tedy z výtečných pokrmů, jež jsme vám uštědřili, Avšak nepřehánějte v tom, jinak vás postihne hněv můj. A koho hněv můj postihne, ten již do záhuby spěje. Já věru jsem odpouštějící tomu, kdo pokání činí, věří, zbožné skutky koná a potom po správné cestě se ubírá. I 192. Mohamed a Korán si nárokovali židovské kořeny a tak se Korajšovci rozhodli poslat svého vypravěče k židům do Medíny a požádat je o pomoc. Rabíně řekli, položte mu tři otázky. Pokud bude znát odpověď, pak je prorok. Pokud ne, pak je falešný. Co se stalo s mladými muži, kteří zmizeli za starých časů? Zeptejte se ho na mocného cestovatele, který došel ke konci východu a západu. Zeptejte se ho, co je duch. I. 192 Korán na všechny tyto otázky a tvrzení Korejšovců odpověděl. Tady je odpověď na otázku, co se stalo mladým mužům za starých časů. Korán. 18.9. Domníváš se, že lidé jeskyně a ara Ararakvímu, to je neznámý odkaz, byli zázrakem jedním z našich znamení. A hle, mladíci se do jeskyně uchýlili a pravili. Pane náš, daruj nám od sebe milosrdenství a připrav nám pro věc naši správné vedení. A zakryli jsme uši jejich věskynité během roků mnohých. Potom jsme je skřísili, abychom poznali, která z obou stran lépe odhadne délku pobytu jejich. 18.25 A setrvali oni věskyni své 300 let, a přidáno je k tomu ještě 9. Rdci. Aláh zná nejlépe, jak dlouho tam zůstali a jemu náleží nepoznatelné na nebesích a na zemi a on nejlépe je vidoucí a slyšící. A nemají oni kromě něho ochránce žádného a on nečiní nikoho společníkem rozhodnutí svého. Pokud jde o otázku týkající se mocného cestovatele, Korán totiž považuje Alexandra Velikého za proroka. Korán 1883. A vyptávají se tě na dvourohého, rozumí se Alexandra Velikého. Odpověz. Budu vám vyprávět příběh o něm. Upevnili jsme moc jeho na zemi a zahrnuli jsme jej prostředky k věcem všem. A on za nebeským šel lanem a když dospěl k slunce západu, shledal, že zapadá v prameni vroucím, a nalezl lid nějaký poblíže. I řekli jsme mu, dvourohý, na tobě je, zda potestáš je, či zda zachováš se k ním dobře. 1887 Odpověděl, toho, kdo z nich je nespravedlivý, potestám a potom bude navrácen k pánu svému, jenž potestá jej testem odporným. A co se týká toho, kdo věří a zbožné skutky konal, tomu dostane se odměny překrásné a rozkaz, jež dáme mu, bude snadný. Otázka, co je duch? Korán 17.85 A vyptávat se tě budou na ducha, tedy pravděpodobně Archanděla Gabriela. Odpověz, Duch přichází z rozkazu Pána mého, a bylo vám dáno zvědění jen mnoho. Kdybychom chtěli, věru bychom odnesli to, co jsme ti vnukli, a potom bys nenašel proti nám ochránce žádného ve věci té, leda s milosrtenství Pána svého, jehož přízeň vůči tobě veliká je zajisté. Kurejšovci se ptali na důkazy Mohamedových sdělení. Tady Korán znovu formuluje jejich otázky týkající se příchodu andělů, stvoření řek, stvoření bohatství a dalších zázraků, kterými měl Mohamed dokázat platnost svých tvrzení. Korán odpovídá: Korán 1788. Rci. I kdyby se lidé a džinové spojili, aby něco podobného Koránu tomuto vytvořili, nebyli by schopni přijít s něčím podobným, byť by si vzájemně byli pomocníky. A v Koránu tomto jsme v skutku lidem různé druhy podobenství vyložili, avšak většina z nich, to jest mekánci, vše kromě nevíry odmítá a říká Neuvěříme ti, pokud nedáš vytrysknout před námi ze země prameni, nebo nebudeš mít zahradu s datlovníky a vinou révou, a nedáš řekám z hojností vody téci mezi nimi, či dokud nenecháš, jak tvrdíš, spadnout na nás nebe po kusech, anebo si nepřivedeš Aláha a anděli jako ručitele, či pokud nebudeš mít dům se zlatými ozdobami, anebo sám nevystoupíš na nebe. A neuvěříme ve vystoupení tvé na nebe, pokud nám z něho nesešleš knihu, již bychom čísti mohli. Odpověz. Sláva pánu mému, což nejsem toliko smrtelníkem a poslem. 17.94. Co brání těmto lidem, aby uvěřili, když se jim dostalo správného vedení, neli to, že říkají? Což pak by Aláh vyslal smrtelníka jako posla svého? Odpověz. Kdyby na zemi andělé byli a v míru po ní chodili, Věru bychom k ním seslali z nebe anděla jako posla svého. Rci, Alách stačí mi jako svědek mezi mnou a vámi, neboť on o služebnících svých dobře spraven je a jasně zříje. 17.97 Ten, koho Aláh vede, dobře je veden, však pro ty, jimž zblouditi dal, nenalezneš ochránce mimo něho. A v den z mrtvých stáních je schromáždíme plazíce se na tvářích: slepé, němé a hluché, útočištěm jejich bude peklo. A kdykoliv uhasí nad bude, my přidáme více žáru pro ně. Toto odměnou jejich bude za to, že ve znamení naše nevěřili a říkali: Až staneme se kostmi a prachem, budeme vzkříšeni nějakým novým stvořením. Tady je odpověď káfirům, kteří tvrdili, že je Korán lží založenou na starých příbězích. Korán 25.3 A přibrali si vedle něho božstva, která stvořit nic nemohou, leč sama stvořena jsou, která sobě žádnou škodu či užitek způsobit nemohou a ani smrtí, ani životem, ani vzkříšením nevládnou. A říkají káfiři, toto, tedy Korán, není leč věc padělaná, kterou sám, tedy Mohamed, si vymyslil a jiní mu v tom pomáhali. A již tím se dopustil křivdy a klamu. 25. 5. A hovoří dále. To jsou povídačky starých, které si zapsal a ještě ráno i večer jsou diktovány jemu. 25. 6 odpověz. Seslal jej, to je Korán, ten, jenž tajemství zná nebes i země, a on věru odpouštějící je i slitovný. I. 204. Mohamed vyzval obyvatele Meky, aby se podřídili islámu a řekli. Naše srdce jsou zastřená. Nerozumíme tomu, co říkáš. Máme něco v uších, tak tě neslyšíme. Korán na to odpovídá. Korán 17.45 Když přednášíš Korán, spouštíme mezi tebe a ty, kdož nevěří v život budoucí, to jest káfiry, závěs zahalující a srdce jejich clony klademe, takže jej nechápou a hluchotu do jejich uší. A když se v Koránu zmiňuješ o pána svého, to jest Aláh, jedinosti, zády se obracejí s nechutí. My dobře víme, jakým způsobem naslouchají, když k tobě uši natahují a když tajně rozmlouvají a když nespravedliví říkají. Vy následujete jen člověka očarovaného. A pohletěn, jaká podobenství o tobě uvádějí, jak bloudí a nalézt cestu nemohou. Mohamedovi oponenti jsou často citováni a parafrázováni. Korán 43:29. Bacovíce dal jsem těmto i otcům jejich užívání života pozemského až do chvíle, kdy k ním přišla pravda a posel zjevný. 43:30. A když tím pravda přišla, zvolali: Tohle je kouzlo jen, a my v ně věru nevěříme. A řekli dále: Proč pak nebyl seslán tento Korán nějakému muži významnému z obou těchto měst, to je z a Tajfu? 21.1. Přibližuje se k lidem zúčtování jejich, zatímco hostejně se odvracejí. A kdykoliv jim od pána jejich nové připomenutí přijde, jen jako v zábavě mu naslouchají s výsměchem v srdcích. A ti, kdož nespravedliví jsou, tajně se domlouvají, což není on jen smrtelník vám podobný, což pak se chcete podílet na kouzelnictví, přestože oči máte vidoucí. 21.4. Rci. Pán můj dobře zná řeči na nebesích i na zemi, on slyšící je vševědoucí. 21.5. Však naopak oni hovoří, to jsou jen sny popletené, či spíše on sám si to vymyslel, ba věru on básníkem je, ať tedy předloží znamení, s jakými byli vysláni proroci staří. Neuvěřilo před nimi žádné město, a zahubili jsme je. Uvěří snad nyní ti to? Nyní verše z Koránu začali tvořit základ pro islámský právní systém, to jest pro právo šaria. Korán 17.31 Nezabíjejte děti své z obavy před schudnutím, vždyť my jim i vám obživu uštědříme a jejich zabíjení je hříchem velkým. 17.32 A nepřibližujte se k cizoložství, neboť to ohavnost je i špatná cesta. 17.33 A nezabíjejte osoby, jež Allah zakázal zabíjet, to jest muslimy. Leda podle práva znamená odpadlictví od víry, odplata za vraždu. A byl-li někdo zabit nespravedlivě, dali jsme jeho nejbližšímu pravomoc jej pomstít, nech však při zabití nepřehání, vždyť zajisté mu bude pomoženo. Kapitolou 4 Začátky učení jsme ukončili třetí díl páté části politického islámu, dvouhodinový Korán. Příště budeme pokračovat pátou kapitolou s názvem Boje. Pro dnešek se s vámi loučí a na příští setkání se s vámi těší Ivan Votava.